Tak dobrý den, já vás tady vítám. Můžu poprosit, abyste se nám představil? Dobrý den, jmenuji se Evgeny Loban, je mi 18 let, jsem Ukrajinec a studuju v České republice a v Plzni na Západočeské univerzitě. Jak se zrodilo vaše rozhodnutí opustit svou vlast a studovat v České republice? Když jsem přemýšlel nad tím, kde budu studovat po střední škole, tak přemýšleli jsme s rodiči spolu o České republice, protože studium na vysoké škole tady je dostupný a pro cizince. A čeština a ukrajinština jsou dost similar. Podobní, jo. Jsou dost podobní jazyci, tak začal jsem učit český ještě rok před válkou a přemýšlel nad tím, že chci nastupovat do několik univerzit a ta Západočeská univerzita byla jedna z těch univerzit. A jaká byla ta vaše cesta do Evropy, v podstatě do České republiky? Přistěhoval jsem se do Evropy a České republice dřív, než jsem měl ve plánu. Přestěhovali jsme se kvůli válce a to spolu s rodinou, protože před válkou neměli rodiče žádné plány na přestěhování někam. Tak přestěhoval jsem se dříve o půl roku asi a byla to Česká republika, protože učil jsem český, chtěl jsem studovat v České republice a rodiče vyřešili, že jakoby, my jako rodina nemáme žádné názory na to, kam jet, kde to je lépe, tak pojedeme do státu, kde máme alespoň nějaký důvod být. Bylo to pro vás těžký, jakoby se takhle... To bylo dost těžké, to bylo všechno těžko spíš morálně, protože nikdo nebyl na to připraven a to bylo jakoby před 5 dní od začátku války, tak ještě nikdo nerozuměl, co se děje, co bude zítra a vůbec jakoby, co bude s naším životem dál. Tak bylo to dost těžké ještě k tomu, že musel jsem nechat všech kamarádů, přítelkyně na Ukrajině a nemít s nimi jakoby žádný kontakt v reálném životě. A to prostě taková velmi jakoby, neočekávaná situace, taková silná náhoda a prostě vůbec jsem nechtěl to dělat, ale kvůli našemu přátelům vyřešili, že opustíme Ukrajinu. Uvědomujete si svou jinakost? Pokud ano, co je pro vás nejsložitější? Jazyková bariéra, fyzická odlišnost, odlišné kulturní prostředí nebo něco jiného? Pamatujete si, když jste si poprvé v České republice tu svou odlišnost uvědomil? Ano, myslím, že uvědomil ji už na univerzitě. Máme trochu jiné názory na život, máme trochu dost různý pocit humoru a ještě hodně různých odlišností. A to je jakoby normálně, že prostě různé státy mají různé vše. Tak uvědomuji svou odlišnost, ano. A pro mě nejdřív to byla jazyková bariéra, ale až začal jsem mluvit, tak ta bariéra potrochu zmizela. A pak spíš
ta odlišnost byla důsledkem toho, že přestěhovali jsme se bez plánu náhodou a ten proces jakoby, bylo to těžké opouštět starý život a začít žít novým. Tak spíš to byl takový bariér uvnitř. A podle mého názoru ten, kdo přestěhuje jakoby normálně, tak ty bariéry určitě jsou, ale nejsou tak silně jich překonávat. Jak jste se cítil, když jste semka takhle přišel do České republiky? Jaký emoce? Jako, ještě jednou prosím. Jak jste se cítil? Byl jste třeba naštvaný? Nebo jo, když jste semka vlastně přišli do té České republiky, jak jste se cítil jako vnitřně? Vnitřně, že nemusím tady být, že nepatřím tady a něco takového, ale rozuměl jsem, že to, jakoby proč jsem začal žít novým životem, tak bylo pro změně toho, že skutečnost je taková, že prostě ta válka se neskončí a už nevrátím se na Ukrajinu před studiem na univerzitě a jakoby připravoval jsem se do toho studia, učil jsem český, tak už jakoby je ten jakoby plán a to se stalo trochu odlišné od toho, co jsem měl na plánu nejdřív, ale v podstatě skoro všechno jde normálně, tak prostě musím začít žít tady novým životem, protože jinak nemůžu jakoby být spokojený, šťastný a nějak tak. Si uvědomuji, že to pro vás musí být hodně těžký. No, nejdřív ano, ale už pak ta bariéra zmizí a cítím už dobře. A mluvím s Češi a tu bariéru vůbec skoro necítil, když jsme byli když jsem zúčastnil jiného projektu, byli jsme v Německu na konci června a to byl projekt od paní Tity Homerovy a bylo tam asi 10 lidí z naší univerzity a všichni to byli Češi a jeden Ukrajinec a to jsem byl já. A tam, jakoby, když měli volný čas, tak trávili jsme čas spolu, chodili do různých kafe a bylo to fajn. Teď je 8 minut, tak já se přesunu do další otázce. Ovlivňuje vaše jinakost vysokoškolské studium? Ano, myslím, že kvůli tomu, že jsem Ukrajinec a ne Čech, tak méně kontaktuju jakoby s takovou univerzitnou komunitou a dozvěděl jsem se o různých věcí, jakoby tam skupiny na Facebooku nebo na Discordu trochu později než všichni, ale prostě ta adaptace do univerzitského životu jde trochu pomaleji, ale v podstatě to všechno skončí stejně jako u Čechů, myslím. Jasně. Máte z něčeho strach? Tak už teď momentálně po absolvování prvního ročníku ne. Teď vidím, že to je úplně reálně a pokud studuješ, tak budeš mít všechno dobře a teď už ne. Brzy budete absolventem vysokoškolského studijního programu Podniková ekonomika a management. Vedete aktivní život. Můžete 5 slovy vyjádřit, jaký je dnes váš život? Studium, sport, pospěchám, kamarády a zodpovědnost. Když začínáš bydlet na
školy, bydlet sám a zorganizovat svůj život bez pomoci rodičů, tak začínáš vůbec jinak myslet a cítíš úplně odpovědnost za svůj život. A chcete něco dodat na závěr pro ostatní? Nebo... No tak kdo bude na to video koukat a ten projekt? To všichni. Úplně všichni, jo, tak pokud chcete studovat v jiné země, tak nebojte se, učte jazyk a snažte se co nejdřív, nejrychleji přihlásit se do jakoby různých skupin, komunit lidí, protože ten jazykový bariér nebude takový silný, pokud budete mluvit a něco dělat. A je to fajn. Jsem není šťastný, ale rád jsem, že jdu tou cestou. A jak tak. Děkuji za přihlášení a pozornost. Děkujeme za návštěvu. Musím říct, že z vás cítím hrozně jako velkou odvahu, odhodlání a že to bude super takhle. Děkuji moc.